Zdravím všechny fanoušky Indiána, všechny sledující Indiána a všechny posluchače našeho prvního podcastu. Tento podcast se zaměří na letošní E3 konferenci ohledně her, které tam byly oznámené a ohledně samotných konferencí, které tam byly ukazovány. Mám tady s sebou Kvápa. Čus, čus. Mám tady s sebou Vituse. Nazdar. A Merkev šel tak nějak kolem, tak jsem ho taky chytnul. Ahoj, a nešel jsem kolem, šel jsem přímo. Fajn, probereme si teda nějako ty hry. A rovnou to můžeme začít tím, že se vás zeptám po jednom, nejdřív třeba Mrkve, jaká byla tvoje nejzajímavější hra, teda jako spíš pro tebe nejzajímavější hra na celé E3? Hej, co se týče hry, tak to bude asi Doom nejvíc, ten novej. Takže jsi užíval jsi jakoby tu brutalitu v tom, jo? No, to zas úplně ne, ale Doom jsem měl rád, takže doufám, že pokračování Dooma bude fajn a jednak je to od Bethesdy a Bethesda má dobré hry, například Wolfenstein mě bavil, takže tohle vypadalo dost podobně, takže by mě to mohlo bavit taky. Fajn, zeptáme se Kvapa. No, my jak jsme o tom teďkon bavili se ještě před tímhletím podcastem, tak mě úplně jako fakt jsem si vzpomněl na ty Need for Speed, když jsem viděl ten trailer. A já nevím, hoši, mě to je prostě to je taková srdcová záležitost, jo, prostě, když si vzpomenu, když jsem hrál ty Undergroundy dvojky, tak asi to, no. To já, když si vzpomenu na ty Undergroundy, jak jsem je dřív hrál, tak si mi spíš chce brečet. Jo, je to pro mě taky emotivní, samozřejmě. Přesně tak jsem to myslel, jasně. A teď se zeptám ještě Vitusy. No tak celkovo mi úplne tak najveľkolepejšie pripadala fakt konferencia od Bethesdy a preto naozaj najveľkolepejšia vec, čo tam vôbec bola, aj podľa mňa na celej E3, tak bol Fallout. Proste to bolo tak obrovské a niečo tak perfektné, že jednoducho som nemohol povedať, že sa mi páči niečo úplne viac. A čo ty teda? Ty asi si na tom podobne teda? Ty si môj človek. Asi. Ty víš, o čom sa tu mluví. Nějaký Need for Speed, nějaký Doom. To hodit pryč. Já neříkám, že to je špatné, ale to je od toho, to je prostě klasika, tak jako to je samozřejmě, že to bude dobré. Klasika jo, fajn, vypadá to pěkně, ale Fallout prostě ten zastínil všechno okamžitě. Pro mě teda aspoň. Já budu mluvit jenom teďka čistě za sebe. Pro mě to prostě úplně všechno převálcovalo, jako tsunami. Tak, my sme s tou mali ešte ten špeciálny zážitok a to bol to, že sme to v podstate komentovali a že ja som to videl úplne vtedy prvýkrát a tak neskutočne ma to očarilo, že som nemohol proste povedať nie. Proste tak mi to prišlo. Ten Fallout bol hodne úžasný. On sa celkově hodne ukázali toho a fakt sa mi líbilo, co všechno nám ukázali. A když už sa bavíme o tom Falloutu, oni teda predstavili teda ešte jeden Fallout, jednu Fallout hru, což bolo Fallout Shelter. Na to říkáte co? A je zatiaľ... Je zatiaľ iba na iPhony. Prečo? Prečo? Ja to tak strašne moc čekám na ten Android. Ja neviem, má tady niekto z vás iPhone? Kdo se přihlásí, tak ten hned umře, protože kdo má peníze, tak nemá tady co dělat. Tohle to je podcast pro chudobných. Pro chudobných studentov. Podcast jenom pro tu nižší třídu. Jenom pro ty, co si v sotva zasloužili ten mikrofon nějakým způsobem. A i ten byl trochu problém. Lovil jsem krysy celý den, abych mohl za to koupit jenom tu nožičku jednu. Mrkev se nám třeba před podcastem tady jakoby svěřil, že nahrává na mikrák u notebooku, jo, takže... Ne, dělám si prdel. Každý jak může, no. Tak jako... Nesem chudy. Když si koupíš to, celý notebook jenom kvůli mikrofonu, to je podle mě docela bohatý. Docela jo? To je. Takže vlastně Wurf, tak... Urveš displej na co, že třeba prostor. Teď je to jenom mikrofon, aspoň se to vede do kapsy, tohle nepotřebujeme, grafická karta, to je zbytečná k mikrofonu, necháme. Ale však, jak ti mikrák spadne na zem, tak spadne. A většinou se mu něco stane. A ne, ani nemusí, ale jak ti spadne noťaz, tak to má tu kovu ve šasi, že je ochrana, takže se toho jen tak nerozbije. Dokud na to nešlápneš. A tak i tak to přežije, pokud to nepřede bugr, jo, ale... Jako třeba batin telefon. Nebo batin telefon, časně nevím. To je aktuálna téma dňa. To bylo povedený zrovna. Takže Fallout Shelter teda hádám si nikdo z vás asi nevyzkoušel. Ani baty. Bohužel. Ani baty si ho už ani nevyzkouša. Já bych tam dal teď jenom tu fotku prostě. Prostě jenom ta fotka baty. Ué.
Když už teda probíráme tu Bethesdu. Fallout Shelter. No, máš ještě něco o Falloutu Shelter? Ja som chcel iba povedať, že v podstate hneď ako to na začiatku ukázali, tak už to, že si tam mal naozaj rozdelené to svoje, ne, ten, to svoje mesto, ten svoj vault, tak nejak, tak mi to strašne pripomenulo This War of Mine, ako to bolo rozdelené. Fakt naozaj strašne mi to pripomenulo, aj v podstate, že si tam riešil nejaké tie stavy tých svojich ľudí, čo si tam mal a že si riešil jedlo, že si musel vychádzať z tých vaultov a tak ďalej, tak naozaj to mi neskutočne pripomenulo to This War of Mine. Teď, když to zmiňuješ. Zmiňuješ, je to pravda vlastně docela. Tady koukám na ten screenshot toho This War of Mine. A to je fakt hodně podobný. Až na to, co, že ta hra je dost nepřehledná, jako ten Fallout. Ze startu máš jako 5 pokojů, nebo dejme tomu 5, a potom jak jich máš moc, tak máš v tom strašně chaos a nedá se v tom vyznat. A je to prý docela nudné. No, lidi tvrdí, že to není úplně neskutečně jako zábavný. První dva. Ale je to nejstahovanější hra. Protože to je Fallout, ty to nechápeš. Dali to za tu značku, tak... Ta hra nemusí být dobrá. Znamená. Je to Fallout. Stačí jenom jméno prostě. Jo, nechápeš. To já nevím, Candy Crush taky byla první a to bylo takové jakože nic. Mech. Jenomže Candy Crush je Candy Crush, to nechápeš zase. Nicméně Bethesda teda ohlásila ještě jednu hru, což bylo The Elder Scrolls Legends. O tom už by někdo z vás mohl vědět. To byla ta kartová? Jo, to byla ta karetní hra, přesně tak. Ano. On si tam sadol s tým tabletom. Já těž rád hrám hry na tablete. A zapol tam tu ukážku. A v podstatě jsme nič neviděli z gameplayu, ani o čo tam pojede celkovo. Ako se to bude hrať. Tam ukázali ty obrázky. To zaujímavé na tom. To byl ten trailer takový, jak tam byl ten hrát a to? Ne, tam spíš, no, tam byly spíš jenom ty obrázky, že jo, ty artworky těch postav. No a ještě další věc, ten artwork, celkově jak se tam hýbali a ty pohyby mi neskutečně připomenuly. Hearthstone, úplně ten jejich trailer z Hearthstone, úplně neskutečně to tak vyzeralo. Přesně tak, já nevím, proč vůbec dělají takovouhle hru, jako když to je úplně, je tady jasná jednička, jako, a nevím, proč se do toho pouští, jako, asi tomu chtějí se pokusit nějak konkurovat, ale budou to je hodně těžký, asi. Prostě tak nejlepší. Já si myslím, že konkurenci si to najde, protože konkurence tomu zatím není. Mm-hmm. LoLko má taky svou konkurenci a Call of Duty taky. Je to pravda, že možná to potřebuje, ale nevím, no, bude se asi hodně těžce přetahovat hráče, no, uvidíme. No, každopádně tomu možno trochu kryjudíme, protože ještě nevíme, o čo pojde, ale ten první dojem nebyl zas tak úplně nejlepší. Možná to bude prší, jako ve výsledku. Jo, no. Jo, to bylo možná. To by všechno rozbili úplně. The Elder Scrolls prší. By se jelo tak, a pak tam jenom takový ty... Pak tam ty týpci prostě úplně vidím, jak s těma tabletama tam sedí na té konference. ESO. Oh. Stojíš. Tam hodí tu stojím. Červenou. Prostě jenom jako... Prohrál jsi. Ne, tam hodí tu červenou sedmičku. Ty hajzle. To je napínavá hra. A tak to dobije e-sport, jako to se nejívte. Majster světa v prší. Ještě, že to neexistuje. Naše fantazie už zase moc pracují. Korejci, jak tam sedí za tými kompami. Ještě bys ty karty musel sbírat, aby to mělo to sbírání, takže můžu si koupit čtvrtou sedmičku? A jakou červenou? Červená je. Budeš mať pozlatené tie okraje, víš, také červenej sedmičky, že damn son. Můžeš si koupit speciální balíček za $0.99. Však tam můžeš skládat balíčky, tam budou třeba jenom samé sedmičky a pojedeš prostě. Booster pack. To bychom nové měli udělat na Android i teda pro ty bohatší. Tak jako no. Pojmenoval bychom to třeba Shelter. To bych udělal možná i na Windows Phone. Ale fakt jenom možná. No, já spíš určitě, jako. Keď bude mrkev dobrý. Určitě. A pak někde vzadu se krčí BlackBerry. Ale nahoru BlackBerry furt umí spustit Android aplikace. Právě, jsem to chtěl říct. No nic, můžeme pokračovat v další hře. Vezmeme to dál. Zůstaneme teda ještě u té Bethesdy, protože tam měli ještě jednu hodně důležitou hru, což bylo samozřejmě Dishonored. Takže tam bylo ohlášený to nový Dishonored. Jakoby... Nechci říkat přímo 2, ale Dishonored 2. Mm-hmm.
A samozřejmě tam byl pak ohlášený taky ta předělávka, ten remake originálního Dishonored, to lepší grafiky. Takže ještě to... pixely navíc? Já nevím, co si o tom myslíte, co je o těch remakecích, co se teďka poslední dobou hodně dělá, jako myslíte, že to stačí prostě jenom upravit tu grafiku a vydat to jako novou hru a říkat tomu jako, hele, tady jsme to udělali, jo, musíte si to koupit za plnou cenu, jo, vypadá to sice trochu líp, ale je to furt ta samá hra, ale za plnou cenu to, jako furt, jo. Tak jako ty remakey nikdy nebyly špatné, jen je to divné u hry, která, nevím jak Dishonored starý, jo, ale dejme tomu u hry, která je stará 5 let, nebo ani možná ne. No, Dishonored má 3 roky, no, povedzme. Tři. No, 2012 je to. Jako ty 3 roky, to je takové zajímavé, ale třeba když byl Last of Us, tak to byl jenom rok a potom byla Remaster Edition. A... Na druhou stranu, když si tady... To naozaj ten, preto Last of Us, tam ten trh bol, no, že tých ľudí to, tí ľudia to strašne chceli na tú PS4, že my to chceme, to bola tak dobrá hra. Mně to spíš přijde jako u těchto těch her úplně zbytečný, jako chápu třeba u Heroesu, jo, nebo něčeho takového, ale prostě takhle mi to přijde jako tahají z lidí peníze, no. Ale tak zase, ale u Metra to taky tak bylo, že? Ale tak ono se to asi vyplatí pro lidi, co nemají původní díl, tak si prostě koupíte novej, no. Rovnou. No hej. Podle mě zajímavější tyhle ty remakey, nejzajímavější, co podle mě zatím bylo, bylo, jak udělali Legend of Zelda Ocarina of Time. Protože to byl hodně velký remake, že jo? Protože ta hra byla z roku 1998 a teďka najednou si řekli, hele, uděláme to na 3DS-ko, uděláme to fakt jako pěkný, jo? A ono to fakt jako vypadalo dobře. Hodně to zlepšili a vypadalo to furt jako ta základní hra, ale s o hodně lepší grafikou. Ale myslím, že mám ještě lepší remake. Mm-hmm. A to je Black Mesa. A tak. No. Neoficiální remake. Teď už je oficiální. No teď už, no, ale tenkrát nebyl. No, jako... Je oficiální, už ho podporuju, no. Už se tady prodává. Tam se musí tomu jako hej, nechat, tak. Že to fakt se povedlo, jako. Mm-hmm. Až na výjimky kladné. Koukám tady na recenze teďka ohledně Black Mesa právě. Já to tady většinu toho, co se řekne, tak to okamžitě hledám. Ale je pravda, že na tom pracuji už pořádných pár let, no. Myslím, doufal bych si trvit možná i 5. Takhle. Každopádně stálo to za to, ne? Jo, to jo. Chcete pořád ještě zůstat u Bethesdy, protože tam měla ještě jednu hru, ale kvůli času možná bychom mohli skočit na nějaký ty důležitější hry. Třeba Doom. Každopádně ta Bethesda byla fakt dobrá, je se oplatí věnovat ten čas, fakt. Jako ale každopádně, a fakt, asi bychom mohli. Nebo chceš ještě něco teda říct? Chceš ještě něco říct o Doomu? No, ohledně toho Doomu, ten Doom byl prostě fajn, ty efekty, ty skoky, ty prostě, ty fatality útoky, prostě tak názvu, prostě, že basta. Ale co se mi nelíbilo, bylo, že fajn, dělali tam animaci úplně na všechno, ale opravdu úplně na všechno. Mm-hmm. A já si myslím, že jo, v 15 minutách, když, nebo bylo to myslím, že 15 minut toho gameplaye, to vypadá strašně úžasně. A teď si představ, že to hraje 6 hodin a ty po těch 6 hodinách furt děláš ty stejné animace toho zabíjení a ta animace i nějakou dobu trvá. Nejvíc mě to naštvalo u motorové pily, takže kdo hrál trojku, tak víš, že když jsi šel s motorovou pilou, tak si prostě šel. A tam, když jdeš ve 4 motorovou pilou, nevím, jestli to byl jenom prostě nějaký efekt, nebo se to stává pokaždé, nebo jim to chtěli prostě ukázat. Ale tam pokaždé, když na někoho zautočil motorovou pilou, tak tam byla 5-sekundová animace, jak ho řeže na půl. A tam no, dokážeš si představit, za sebou, to myslím bylo, jak ho prerezal. A dokážeš si představit, myslím, když bude horda 20 lidí, tak tam stravíš rok. Bylo to docela, no, to bylo to docela smutný, no, jako tohle to, že ta animace s tou motorovkou se docela jako i opakovala potom, že jo, když ho tam rozříznul na tu čtvrtku, jakoby. Mm-hmm. Tak to bylo, to tam bylo asi dvakrát ukázaný, pak mu tam asi dvakrát uříznul hlavu. Je to smutné. A jo, celkovo ten Doom byl tak zobrazený, že postavili v podstatě tých demonů za seba, ako keby aj išiel postupně ten člověk, čo ich zabíjal, že najprv tento, potom tento, potom další. Oni čekali, další. No, tam šlo vidět, že oni čekali, že ho řezal. Hej. Já si tak, to tady tak. Takhle pěkně postupně vyberu, ok, tak, jeden, druhý, třetí. A ty počkaj, kam lezeš? No. No, a teraz další. Na druhou stranu, na druhou stranu. To takhle jenom prostě spravené. Jo, ale v originálním Doomu to bylo spíš takový jako, tak fajn, nejdřív půjde jeden a pak, ok, oh, fajn, je tady, ok, fajn, 20, 30, a ok, tak já jdu pryč. Hej, ale celkovo, Pixel, myslím, že to si aj ty hovoril, že ti to prišlo vtedy strašne jednoduché, ako keby. Celý ten dojem z toho, že to vyzeralo jednoducho, proste, až že moc. Si išiel a zabil. No, tak tam šlo vidieť, že tá postava bola namaxovaná a tam šlo aj vidieť, že asi tú postavu budeš upgradeovať nejakým spôsobom, nebo něco hledat.
Tak proč ne? Třeba to udělají dobře, já nevím, já jim nebudu teďka zatím nic říkat, protože neukázali jako ten gameplay nějak moc daleko, takže budu usuzovat, že chtěli ukázat akorát co nejvíc, takže to udělali lehký za prvý a za druhý, jakoby to udělali efektivní, že jo, aby tam bylo ukázaný toto. Spíš tak, efektní, ne? Efektivní. Aby tam ukázali tu motorovou pilu, takže udělali víc těch cutscen, než to tam bylo potřeba. Uvidíme. Přeskočíme teda asi dál. No, a podíváme se na další hodně důležitou hru, což bylo Mirror's Edge. Kdo z vás se tady těší na Mirror's Edge? Já. No, ne. No, já, no, tak, čiastočně, povedme. No, takže, pan já ne nám vypadává, tak ahoj. Já nikam nejdu, já tady prostě budu a budu. Fajn, ok, fajn. No dobře. Náhodou, já si myslím, že ten Mirror's Edge, ten prequel takovej, vypadá fakt jako hodně dobře. Že se to vrací zpátky do těch začátků, je podle mě docela dobrý. Jo, takže si taky hodně líbí. Počkej, jak se to může vracet do začátku, když to nikam jinam ještě nešlo? No, už jsi měl ukázanou bože. Nebylo. Už jsi měl ukázanou tu Faith jako v tom pokročeném stádiu, kde už byla jakoby ten runner, že jo, když už byla přímo v tom dění. Jo, takhle. Zatímco tady to vrátí zpátky jakoby až do té části, tam říkali, kde bude jako malá holčička, uvidíš celkově, jak se to mění, to město. Jak to začalo být čím dál tím víc utlačovaný, že jo. To by mohlo být fajn. A jak se z tebe postupně stává ten běžec. Takže já se na to docela těším. Akorát mám pocit, že tam víc ubrali ty zbraně ještě, aby se čím méně budeš používat, tím líp. To bylo v jednice jako taky fajn. Akrobatiky. No. A v jednice to bylo fajn, jo, ale když jsem to hrál po druhý, tak už jsem měl chuť si taky zjít tu zbraně, trochu si to zkusit projet. Já nevím, mě to právě v té jednice mi to přišlo takový vyvážený, že to bylo, že jako byl, ta hra prostě byla jasně určená, že to byla prostě užij si to skákání a jako, že to střílení bylo prostě až na tom druhém místě, že jo, ten parkour prostě tam měl být. Jo no, mě to ale dali ti tu možnost, že jo. Dali ti tu možnost, no. A jako bylo tam pár misí, kde jsem se jako pak zastřílil hodně. Pak tam byla ta mise, kde jsi dokonce dostal zbraň na schvál, kde dostal tu odstřelovačku, pamatuješ? Jo. Tam byl ten dobrý easter egg s tou velkou krysou, já nevím, kdo z vás to viděl. Viděl, jak oni tam čekali jakoby na ty auta, že jak projedou, nebo něco takového. Tam se střelilo do nějakého očka nebo nějakého cíle tam bylo ukázané a pak tam proběhla ta obří krysa. Bylo vtipný. To bylo fakt pěkný, jo. Fak hustý. OK. Mirror's Edge jako vypadá vážně dobře, no. A doufám, že se to udrží prostě to co mělo to Mirror's Edge jednička, tu rychlou akci, to rychlé běhání, to pěkné skákání. Já si myslím, že to bude ještě rychlejší. Rychlejší? Já myslím, že možná jo. A víc mi to připadalo, že tam těch cest, kudy si můžeš vybrat, je trošičku víc než v té jednice. Snad jo. Protože ta jednička jako, byla otevřená, ale byl to tunel docela. Bylo to docela lineární, jsem tam, no. No, v některých častiach, hej. Docela dost, no. Teď si to úplně uvědomuju, když jsem to hrál, říkám. Jako ono to sice vypadalo, že si mohl běžet po střeši jako o 2 metry vedle, ale furt, to bylo, furt si běžel po střeši, no. Ty můžeš jít všude, ale jenom po střeši. Pokud tam doskočíš. Doskočil jsi tam? Ne? Tak tam nemůžeš. Ale vypadá to, že tam můžeš. To jenom ty seš neschopný, jinak se tam samozřejmě dá dostat. Celkově by mohli vylepšit i trochu, jak to říct, tu přesnost tý šel zase sakra, tu přesnost tý Faith, jako to chytání. Protože v té jednice si pamatuju jednu z těch hnedka prvních misí, kde tam musíš poprvé tě donutě jakoby vyzkoušet si to zpomalení času, aby se strefil na tu trubku. Ta trubka byla ohavnost. Já jsem tam několikrát spadnul a měl jsem pocit, že jsem byl úplně přesně a ona byla jenom jako lol, nope. A to byl přímo ten pocit, kdy jsem to prostě rozbil a vymazal. To bylo fakt na oby. To se mi vůbec nestalo, vy jste nubičkové bez tak. A mně se to tiež nestalo, nevím proč. Hej, já mám strefil. Prostě talent kazit hry. Aha, okej. Okay. Povídej mi o tom. To prostě nevíš. Bylo to fajn až do té chvíle, než jsem tady prostě spadnul třikrát, pak už to bylo takový jako okej, fajn. Ale mohli by změnit hlavní postavu, přece jenom název Kruger už jako trošku vybuzuje, že to asi nebude zrovna dvakrát kladná postava. Mohli tomu dát takový nějaký příjemný Freddy. Živý.
možná na svět. Máme tu nového jako toho nového, nebudu říkat přímo záporáka, jo. Můžete si vybrat, jestli bude hodný nebo zlej. Nazvali jsme ho The Bad Guy, protože to ukazuje no, to chápete. Ale můžete si vybrat, či bude dobrý alebo zlej? Ale můžete si vybrat. Vybertuje? No, neřekl bych rovnou hodnej nebo zlej, spíš jako zlej nebo méně zlej. Prostě zlej. Je to záporák. OK. Ne, on je ten dobrý a my jsme ti zlí, chápeš? Jo, tak, ne. My mu ničíme jeho říši. Právě proto, kvůli fanouškům jako jste vy, jsme založili nové jméno i pro hlavní postavu, která se jmenuje The Good Girl. Aby bylo jasné, že to je dobrá postava, protože lidi měli pocit, že není. Strafili jsme nad tým hodiny, aby jsme vymysleli nějaké geniálne meno. A potom nám to prišlo jako dosť relevantné. Někteří lidé se také ptali, ve kterém městě vlastně jsou. Tuhle otázku jsme nechtěli odpovídat. Tak jsme to město nepojmenovali nijak. A víte co? Není tam ani žádný město, aby se lidi nemohli poznávat v budovách. To jsou také ty triky. Jo. Asi poskočíme dál. Když už mluvíme o tom, skákání, tak můžeme přejít na Assassin's Creed. Což bylo hodně očekávaný. Změnil se teda název, ten název se změnil z toho Victory na Syndicate. Už dřív, jo. Ale abych byl upřímný, mě osobně se líbil název Victory mnohem víc než Syndicate. No, v podstatě to viac jako evokoval v ľuďoch ten jakože ten viktoriánský Londýn, povedzme. Je to fakt. Ako to Syndicate. Celkovo. A taky to znělo víc epicky. Jsi si řekl, myslíš? Máš Assassin's Creed Victory. A tady to je prostě jako Assassin's Creed Syndicate. To je... No. Okay. Nejlepší bylo, když jsme se to snažili překládat. Assassinské krédo syndikát. Hej no. Co je to Syndicate? Syndikát. Fakt? Syndikát. Okay. Myslíte si, že se to změní vůbec od předchozích dílů, kromě teda toho, že to bude zasazený v jiný době? Já myslím, že ne. Já myslím, že to jako bude takový, nevím, podle mě, já jsem na tohle to docela dost dlouho čekal, že to bude konečně v Anglii zase, jako že to bude takový... Čekaj, jak zase? Zase? Zase. Ne, zase, konečně, že to bude konečně v Anglii, že prostě tam, já nevím, tam to je jakoby s těma gangama takhle, mně to přijde docela jako zajímavý téma takhle. Já se na to teda osobně hodně těším, protože já, viktoriánská Anglie je moje nejoblíbenější zasazení, jako celkově, protože to je takový temný, ponurý, prostě tam to bylo, ten přízvuk tam tomu taky dává hodně, jakoby, proto se mi právě třeba líbí Dishonored, že jo, protože to sice není jako úplně přímo viktoriánská Anglie, že jo, ale je to podobný. No. A hlavně vy... Když jsi se pýtal na to, že čo doufáme, že se změní, tak to doufáme, že přístup Ubisoftu k PC hráčům, teda... Ale to celkovo platí na celý Ubisoft. A aby konečně spravili hru, kterou rozchodí někdo. Počkej, to by se nelíbilo Unity? Nie, protože to nikdo nevěděl rozbehnout. I to bylo fajn, dokud jsi nepropadnul. No, asi tak nějak. A potom to bylo tak. Ano, a potom to bylo taky fajn, potom už opravili, že jo, ten bug s tím propadáváním textur. Tak už to bylo docela v pohodě, teda kromě těch postav, co se náhodně teleportovali na střechy. Ale to pak taky opravili a pak už to bylo v pohodě. Jak si se predieral tým davom, asi mal tých cinematických 15 FPS, to bylo ono, to by se od hráčov chce. Hej no. Teď tam jenom naskočí toho. Takže to je podle mě základná věc, čo by mal Ubisoft změnit svůj prístup a potom to bude dobré, potom to bude všetko. Mohli by udělat i to logo Ubisoftu v 15 FPS, že by to prostě najalo a už by to bylo jasný. Prostě ten celý trailer se bude odehrávat v 15 FPS a teďka jenom jako, takhle to má být, takhle bude celá hra, nebo lepší, že jenom si to otevřou. 30 bylo dost cinematických, ale čo tak 15? To bude ještě víc, to bude ono, by to všetci chcou. Oni by totiž udělali to samý s těma 15 FPS, co udělali s těma 30 a byli by jako, nepoznáte rozdíl, je to v podstatě to samý. Hej, lidské oko to neví rozlíšit. A však to jak ten Tetris, oni podělali aj Tetris prostě, že se lagoval úplně. Oni padali ze zhora ty kostičky a pak se začali sekat a teď prostě lag minutový a teď se pohla a zas lag a pohla se. Z toho jsem vydali prostě nemohl. Vydali jsme update, ve kterém jsme optimalizovali rychlost Tetrisu. Bohužel některé kostičky propadávají texturou. Jak?
Však to je nejoblíbenější video na YouTube, prostě Tetris, prostě lagging Tetris, to je prostě nejvíc. Jako tohle by mohl Ubisoft trošku zapracovat na tom, no. Pro jistotu to vydá na PS4. Zdá se mi to taky trošku, že jako se snaží nějak tak se vyhejbat tomu feminismu, že? Jak, že můžeš hrát i za ženskou a prostě no. Je to jako u víc her, že jo, takhle, i u té Fifi a takhle, nevím, přijde mi to a takový. Za ženskou si hrál v Assassin's Creed Liberation, nebo jak se to jmenoval ten díl. Jo no, má pravdu, je, to byla no, to jim musí stačit. A to Liberation nebylo moc, nebylo moc dobrý, extra no. Dobré, no. Však to bylo protižený. Tak to jsem zrovna nehrál, ale... To byl myslím ten port z Vity, jak no. se nemýlím, či? Podstatě, PSPčka. No, takže... Tak to vůbec nevím, ty. PSPčka dokonce, what? Už? Určitě? OK. Nevím, nesem wow. si jistý. Možná má pravdu. Jo, okay. Bylo to z PSPčka. Nevím, kam z tohohle toho teda přeskočit dál, protože skákání už mi sem nehodí. Jak prohlížím ty hry, tak v žádným není moc skákání. Ani žádné jiné hry s prepadávaním tu už nemáš asi. Takže... Tak vezmeme něco trošku jinšího, když už máme s tím propadnutím, tak vezmeme něco, co nepropadlo, ale odpadlo a vezmeme si Batmana. Váš názor na Batmana? Jak se vám líbilo? Přišel jsem, odešel jsem? Něco takového? Ten Batman prostě jenom jako... Nazdar. Tak já zase jdu. Batmane, počkej, nechoď. To není špatná hra. Jenom nejede. Jo no. Prostě představ si ty lidi. Batmane, neodcházej. Propadnu jsem texturou. To tam vážně, ale to bylo... jednu zajímavou feature. Mohl si ovládat Batmobil. Oh, v těch 30 až 15 FPS. Nejlepší je, jak si z toho dělali tu legraci na tom, že tam byla ta značka, že jo? Která tam prostě ukazovala tu 30 a prý jenom, vidíte, tady je určitá maximální rychlost FPS na téhle hře. Jako značky, no. To bylo hnusný. To jo, no. Nepovedlo se jim to, no. Prostě, když vydám nějakou hru a všichni jsou jako, oh, Batman, holy Jesus, to musím mít. A první věc, co uvidím je 15 FPS. OK, nějako se to laguje. Fajn, a propadnul jsem texturou, a hra spadla, OK. A teď mi ji dokonce vzali úplně, OK. Ne, prostě nechápu, jak se jim tohle může stát, prostě tu, neříkej mi, že to nevidějí. No. To nějaký chlap to testoval s nějakým tím, třeba má brutálně zrychlený mozek. Jede to plynule? Jo, naprosto plynule, úplně fresh. Pojď. Já si myslím, že je spíš tlačil ten čas toho Warner Bros, prostě těch vydavatelů. Jo, takhle, jako, že si myslíš, jako, že jim prostě dali ten čas na to jenom určitě, jo? No jako já si myslím, že ten den to prostě muselo být a nešlo jinak. Dneska to musí být, ta hra nefunguje. Je to sice šeredně špatný, nefunguje to. On nemá ani nabarvený plášť. Ale ten Batmobil. Ale na PS-ku jsme spravili trailer, kde je napísané, kdy to vyjde. Tak jo, tam to jede fajn, ale když to prostě udělají. To je i horší remake, než bylo Dark Souls 1. A to se nedalo hrát. Good for you. Nezapomeň propadnout texturou. Ale já se i třeba divím, že ty lidi si to, jak to říct, prostě předobjednávají, protože v dnešní době to je zbytečné. Jo, pochopím, je to pravda. Pochopím, kdysi jsi musel udělat předobjednávku, protože kdyby si přišel do obchodu ten den vydání, tak tam 100% není, ale dneska klikneš na Steamu, klik, máš i doma prostě a nemusíš si nic předobjednávat. Jako no, chápu, druhá věc nechápu předobjednávání na Steamu vůbec. No právě, jako dobré, máš tam nějakou exkluzivitku, ale je to jenom ve smyslu z toho, že vemu původní hru a něco ořežou. Nikdy to není něco navíc. Hej, veď právě, ještě keď máš v podstatě refundy, nová věc, takže keď se ti hra nepáčí, tak ju vrátíš jednoducho. Ale to je dobré, no, to se mi docela líbí. Ty predobjednávky. Tady to udělali za tebe, vůbec mě na to vzali rovnou sami. I když lidi někteří na to prskají, že to zvrace z jakéhokoliv důvodu, ale tak jako prostě, prostě banan, je to tak. Jako, a tak třeba to ty lidi mají takhle, víš co, teďkon mají prostě peníze v tuhle chvíli, jo, tak si to koupěj,
pak si řeknu, já bych ty peníze dal za 4 cheeseburgery, no tak samozřejmě to koupí teď, aby tu hru měl, že jo, zase já to chápu jako takhle na druhou stranu, že prostě chce mít tu jistotu, že to dostane včas a takový, nevím, je to takový jakože, prostě ne, nekoupím si ty 4 cheeseburgery. Takže si to radši předobjedná, aby náhodou ty peníze neutratil za tu dobu, jo? Ne, to byl blbý příklad, že jo, ale prostě, nevím, no, Steam Dream takový. Ale je spousta her, co nemá předobjednávky, sválně. Protože to nejsou hovory. A nemá i nějaké bonusové ty DLCčka, kraviny a všechno oko. Ta předobjednávka má jeden výhodu pro ty lidi, co to vydávají, že jo? Jo, jako je mi to jasné. Protože když si to lidi předobjednají, tak ještě nevědějí, že to bude třeba špatný. Jo, jenomže oni zase ty studia nemají důvod k tomu, aby to udělali dobře. Nebo že nemají, ale svádí to k tomu. Jo, řeknou si, OK, zaplatilo se nám to, ale po vydání toho z týmu, ten refund, tak to trošku zatočilo s tím, no. Já to ale docela chápu, protože lidi mají rádi tu jistotu takovou. Jakož to, že vyšel ten Fallout, že jo? A teď jim tam dáš ten pre-order a oni jsou jako, už si to můžu předobjednat. Tak on si to předobjedná, protože už má tu šanci hned má tu šanci něco s tím dělat, že jo? Nějakou tu interakci. A pak se na to mnohem líp čeká, když máš prostě už víš jako, hned ten den, jak to bude, tak to na mě počká, bude to. Ten pocit tam podle mě jako taky funguje dost. A druhá vec je, že naozaj veľa tých ľudí naozaj chcú tie bonusy, čo tam budú, že naozaj sa majú rozhodnúť nad tým, že chcem tie bonusy, alebo to chcem bez toho a zaplatím za to trošku menej. Ale ja môžem mať peknú vyčačanú postavu svoju, úplne rúžovú, to ja chcem, to proste musí mať. Naozaj tam sa rozdeľujú tie dva tábory. Takže no, predobjednávky stále fungujú. Pokud si predobjednáte Batmana, dostanete k nemu super Batman ponožky. Protože to jsem četl americkou studii ohledně toho předobjednávání a tam prostě byl graf, podle jakých věcí se rozhodují, jestli si tu hru koupit nebo předobjednat, nebo prostě ten důvod ty předobjednávky. A tam byly jenom 3% lidí a někomu to tady teď hlavně šumí. Je tady šumí? Ne, to bude asi tvoje chyba. Jo, ok. Tak tam bylo prostě jenom 3% lidí si hru kupují na základě toho, že hra je dobrá, nebo na základě recenzi. A 5% lidí, nebo 4 nebo 5, bylo na základě obalu. Prostě, že ten obal hry je pěkný. Víc než prostě, že ta hra je dobrá, já to nechápu. To už rovnou si můžu koupit jenom krabičku toho a prostě jsem spokojen. A nevím, asi to kupuju někdy, jenom to je z toho, že mají krabičku. Přijde mi to takové divné. Tak proč ne, že jo? A pak tam samozřejmě bylo, nějaký e-shop prostě, kde by se prodával jenom krabičky z her. Tak tam samozřejmě bylo 50% nějaký hype a tak dále, no. Což jako asi hodně, no. Ta reklama. Takže fetiš na krabičky, hej? Se zahalí těma krabičkama, prostě jako... A nebo teď mě napadlo ještě, že na Steamu přeci existují takový ty kartičky, extra nějaký pointy a takovýhle, takže... Nikdy. To je takový, že ty lidi hodně lovějí, si myslím, teď v poslední době, jako... Jak si můžou zvyšovat levely, já mám největší level z města, prostě takovýhle. Mně to prostě přijde zvrácené, ale mně to prostě přijde divné. Já znám člověka, který ty kartičky taky jako sbírá, prostě si taky jako... Proč máš ty kartičky? No protože mám tu sbírku prostě a pak dostáváš nějaký ty bonusy za to. A k těm hrám a takovýhle a já mu prostě říkám, no za všechny ty kartičky, co jsem prodal, už mám skoro 300. Ty máš nějaký obrázek virtuální na Steamu. Tak jako... to mi taky právě včera, kámoš. Ty jo, vidím, že máš CSGOčka, ne, že tam máš 3 kartičky, dej mi je, prosím. Kam ty jo, teď mají hodnotu 5 centů, si myslíš, že ti to jen tak dám? Jo. Ne, tak prosím. No tak teda dobře, jak jsem mu dal ty 3 kartičky a říkám, k čemu to máš jako? No, to mám prostě tady, abych měl do znaku. A jak jako do znaku? No, že jsem dělal nějaký odznaky prostě. Jo, ty označky. A z toho má ty bonusy, ne? A říkám, no a jaký bonusy máš jako? No, ale teď jsem dostal 60% na solitéra, jo, a ještě mám tam asi 30% na nějakýho pivota nebo něco takového, no prostě úplně extra slevičky, víš co. No a dostaneš 5% nových slotů pro kamarátov. Jo, není to super?
Já bych z těch dalších 5 kamarádů mohl napsat, jestli ti pošlou kartičky. Chápeš? No přesně tak, a mohl bys mít dalších 5 kamarátů. To jde do nekonečna. Kdo potřebuje dalších 5 slotů, když nemáš kamarády? Protože za těch 5 kamarádů ty vysíláš. To mi připomíná takový to finanční poradenství, jak tam furt pod sebe. Jo, ta pyramida. No, ne asi. Hej, no. Jmenuje se to pyramida nebo pavou, nebo tak prostě. Pyramida nebo letadlo, no, se tomu říká. Jo, letadlo, no. Asi přeskočíme teda dál nějako. Ano, protože pomalý. Batmana jsme zkazili. No, on se zkazil sám. Zkazili. Chudák Batman. Letí. Why you do this, Batman? Why you do this? Co probereme dalšího? Můžeme třeba vzít teda tady vyžádáno Need for Speed. Oh. Jej. No tak nech hovorí o tom ten, kdo si to vyžádal. Nech se páči. Kvápo se v tom teda vyzná, tak vezmeme Kvápa. Je to prostě krásný, jako úplně v tom traileru se mi líbilo, že prostě... Samozřejmě jsou tam auta, jak říká Vitu. Ne, ale tak jako líbilo se mi, jak to prostě tunili, jak si s tím pohráli. Dokonce, jak se tam na Indianovi něco, jak se tam komentovali, tak něco jak Pixel, nebo kdo to komentoval, teď nevím. Já jsem tam taky byl, no. Že jo, a teď někdo říká, no tyjo, koukej ten spoiler tady. A Baty, a slyším jenom, jak Baty říká, myslíš ten spoiler u kola, že jo? To mě přišlo jako takový zajímavý. Jinak, kdo neví, co je spoiler, jak je to křídlo na autě takový. No. No. Počkej, zdravíme, spoiler. Baty. Spoiler, to byl spoiler. Hej, to byl spoiler o spoilery. Nice. No a jako to tunění se mi hodně líbilo. Připadalo mi takový dynamičtější, že se vracejí právě k těm karbonům, nebo jako vysvíš těm undergroundu. Mi řekl. Undergroundu, no. Ale. A z těch karbonů, že tam zase byly ty fízlové a takovýhle. Nebylo tam dost neonu. Tak neon je zakázaná, chápeš, nemůžeš to úplně porušovat. Tenkrát tam prostě bývávala ta možnost dát si tam neony vlastní barvy a nechat to zářit celý auto ze spodu. Prostě za sedačku, za volant, všude. Teďka už je to jako neon, to bychom museli něco dělat graficky další. Ale... Ne, oni tam radši nahaču normálně lens flary, to má EA velmi rado. Takže... Oni tam podle mě tam normálně nedávají, jak to říct, no prostě to tam nedávají z toho důvodu, že by to podle mě vypadalo jako moc dětsky, nebo podle nich spíš. Já si myslím, že by to bylo už moc přesvícené, no. Že by tam bylo moc světel. Moc barev. Že by to vypadalo jako prostě nějaký New York nebo prostě Vegas, že by to svítilo na všechny barvy. Ten neví, jak to udělat podle mě, no asi nějak. Ta hra je moc barevná. Batman souhlasí. Protože ono už z toho traileru šlo vidět, že tam bylo moc světel strašně. Moc světel? No bylo takový Tokio, no, trošku. No. Michael Bay. Ale jako, já si nemyslím, že ta hra by byla špatná. Je to prostě Need for Speed a kdo to očekává něco realistického, tak je prostě hloupej, jo. Prostě bude to Need for Speed, bude to arkáda, byla to arkáda, vždycky to bude arkáda. Tak. Jo, bylo to o tom, že jste měli auto, vytunili jste ho, ukázali kamarádům, že prostě máte takovou barvu a také. Já doufám, že tam zlepší nějakou interakci s ostatními hráči, nebo prostě nějaký mulťák, aby bylo něco zajímavější. Přece jenom tam mulťák byla i v předchozích dílech, ale bylo to takové, no, zavěděl si závod a konec. Tak nic bylo tady ještě to, že jo, Need for Speed World, nebo jak se to jmenovalo. No, ale tak ten už není, no. No, to bylo možná, že uvolňovali servery na to, těžko říct. Ale co se mi hnusně nelíbilo na tom traileru, nebo na ty ukázce, bylo to zatáčení do těch zatáček. Jo, prostě jak se prohloubí ta kamera úplně doleva. Hej, o tom hovorilo strašně mnoho lidí. To je pravda, no. Bylo to takový trošku. Zvládí to nevím, k tomu zatočit víc ještě. Radši třeba bych to byl jenom zrovna nějaký pohled, že jo? Nevíš, no. Nevíš, no. Jako dokud to nevíde, tak to nemůže jako, ale... Jednička měla tu realistickou kameru, dal. Jo. Jako nejvíc díl, který se mi líbil, byl Need for Speed Porsche, nebo Need for Speed 2000. Ježiš, ani mi nebyl. Jo, bych si zahrál tu závodní hru na Atari 2600, tam ta kamera byla... Statická. Nebyla. No, ale jako... Kdy to má nějak vít? Už tenhle ten rok, že jo, myslím, že to bylo. Někde, tyjo... V listopadu? Myslím, že v listopadu tohohle roku. Což mi přijde docela brzo, takže... Já se těším, nevím jak je, ale já se těším. A je tam i předobjednávka určitě. Já doufám, že to vydají jako prostě Need for Speed. Možno v bonuse dostaneš ještě neony. Dat předobjednávka jdou.
Koukám, jako, že, co dělali v poslední době ten rán a takové čas. Ty verze. Je to hrozně, jak rychle nám běží čas, protože jsme probrali strašně málo her a musíme probrat víc, takže to trošku možná zkusíme. Jak to hezky letí, když se člověk. Dobrý, já tady mám odřevené ještě tři hry, které mě se zaujaly. Fajn, řekni jednu. Just Cause 3. Ne. Rozhodně. Oh. Řekni druhou. Rainbow Six Siege. Řekni třetí. Deus Ex. Okay. A Tomb Raider. Ok, probereme Just Cause. Tak co, jak se vám líbí nový Just Cause? Byla fakt úžasně. Je to větší, no. Já se na to hodně těším, ku podivu, pokud tam bude multiplayer. Stejný jako ve dvojce. Multiak, no jasné. Ale oficiální. Samozřejmě, že oficiální. Ale to by mohlo být. Ale oni o tom aj hovorili docela dost, že tam do toho multiplayeru pridajú dost. Niečo, myslím, že sa niečo také hovorilo. Chci říct, okolo toho. Just Cause jednička a dvojka měli fajn multiplayer, fun single player, ale ve dvojce prostě jsem strávil nejvíc času tím multiplayerem. Takže chci, aby trojka měla multiplayer. A když už tak neoficiální. To je jedno prostě, aby to mělo multiplayer. Jo, musí být. Potřebuji se tam masit zase s kámošem a nejlíp tak, aby to fungovalo stejně jako ve dvojce, že si tam můžeš prostě nastavit ten server tak, aby si mohl dát všechno. Takže my jsme tam pak jako kokoti lítali s tankama a stříleli se tankama. A tak na to vyskočil. Vzal si letadlo, vyletěl s letadlem, letěli jsme s letadlem, skočili jsme dolů s padákem na nějakou základnu, stříleli jsme se pistolkama s tlumičem. Jubi. Ale co si myslíte, že ta mapa bude větší? A že to bude reálně těch, já nevím, kolik tam je 1000 nebo 400 mil čtverečních tam má být. A bude to, přece jenom, když si vemeš dvojku, byl to ostrov a kolem toho byla voda. Docela dost vody. Jo, to jo, bylo a tady, jak byla ta mapa ukázána, tak tam bylo ty vody míň. Ale bylo tam víc a jezer a bylo to takové nic vnitrozemí, takže by to mohlo být fajn. Hlavně, co se mi na té trojce líbí, je ten veverčí oblek. Ta létající veverka, že jo, jak tam je. A hlavně hák. Tak samozřejmě, že hák. Bez toho by to nebylo Just Cause. A slíbili, že ten hák bude použít úplně na vše. Nice. Jasně, že bude úplně na vše. Asi jako to skákaní. Uvidíš to multiplayer těch prostě těch 20 lidí, jak tam budou zavesený za tím lietadlom jedným, jak to budou lietať okolo celé mapy. To jo, to by mohlo být hodně dobrý. Takže budeš moct dokonce i spojit zemi se zemí. Odletíš. Posuneš zemi kouli. A co třeba spojit hák s hákem? Prostě ten pohyb litosferických desek. Prostě jenom vezme ten hák pif, na jednu stranu, pif, na druhou stranu a teďka to zemětřesení se to začne hýbat celý. Posun střev. Pokračujeme dál, nestíháme. Co bylo ještě hodně důležitýho? To připomíná samozřejmě Microsoft konferenci. Rychle, další trailer, dělej! Jedeme, další trailer! Co bylo důležitýho? Nic o týře nebudem říkat, dělejte další. Deus Ex. Vezmeme Deus Ex z Prahy. Nice. Ano. No, to bylo ono. Chci říct, ta Praha vypadala pěkně. A lidi tam i mluví česky. Až na to, že to nevypadalo vůbec jako Praha. Ale lidi tam mluví česky. A mluví fakt česky jako česky. A jsem vám těž že aby to nebylo tak, jako v Call of Duty, něco slyším. Co je to? Takže, Ivane, ne, jestli kde ukázky nepoznat, že fakt mluví česky. Správný český voják já jsem. Vítajte do české republiky. To bylo věc slovenský, inač. I don't know. Nevím, no já tuhle tu starý zrovna moc nemusím, takže. Já se na to hodně těším. Why? No, nevím, já jsem si užíval docela tu volnost, že ti tam dali, jestli chceš být jako hodně silný akční, nebo chceš být stealth. Stealth. Zase musí prísť ta možnost, že nemusíš nikoho vůbec zabít po celý čas. To je fakt. To bude také. Stačí tak ale to myslím, že bylo i v předchozím díle. Šlo to, no, víme, revolučení. No, veď jasné, hlen. To očakáváme. No, to se mi nelíbí, to není takové. Aby tam byl ten challenge. Nestíháme, pokračujeme dál. Jo, Rainbow Six. Musí být Rainbow Six. Ok, vezmeme Rainbow Six. Proč se ti líbí Rainbow Six? Okay. Je prostě, je to, protože mám rád Counter-Strike. A je to prostě 5 versus 5. To znamená, je to prostě klasický dva týmy proti sobě. Jsem rád, že se to nějak spojilo dohromady. Rainbow Six a Counter-Strike. Ale podobně. Ne, ale tak jako, ale je to fajn, protože jeden tým, ten SWAT tým, nebo prostě, nazývejme to prostě vyšší policie, hotovo.
nebo zásahovka, to bude jednodušší. Mm-hmm. A máte tam teroristy a je tam mnoho, mnoho taktik, jak tam můžete tam i termovizi, můžete tam prostřílet skrz zeď, můžete tam udělat díru do stropu, do země, můžete tam slaňovat a je to fakt promakané. Hrál jsem alfu, doufám, že to byla alfa nebo beta, to je jedno, a bylo to fakt vynikající, líbilo se mi to. A na to se ta destrukce těch zdí a takhle to mi taky přijde hodně, hodně dobrý. Jako není na to, když pěkně držíš štít a frajer ti tam odpalí před tebou C4 a ty tam běhneš a všechno rozesereš na sračky. A čo som ja počúval akože názory ľudí, tak veľa ľudí naozaj hovorilo, že ako je to pekné, že je to zaujímavý koncept, že naozaj sa to približuje tomu Counter-Strike, ale nie je to Rainbow Six. Ale to mi nevadí. Ale ono by je akčnější, to je fakt, ale je to dobře akčnější, prostě se mi to dost líbí. Ono se sice jako to, jo, když si vezmeš Rainbow Six, o čem bylo původně, si jako máš tam ten tým a musíš s tím komunikovat, abys prostě takticky jako jednotka toho dosáhnul. A pak přišel multiplayer. Jú, všichni jdeme střílet. Ale jako tam musíš taktizovat, protože co, já jsem fakt zkoušel tam prostě vběhnout a to nedáš. Jak tam vběhneš, tak si mrtvý hned instantně. To tě prostě rozstřílí to. Musíš taktizovat, jít pomalu, jít, že jdeš oknem nebo říct, že je někdo nahoře a nejvíc se tam líbí, jak vypustíš toho robota a on jede. Po ty dveře, kukneš tam, jestli tam někdo je. Zrovna ti frajer otevře dveře, rozstřílí začátkem, ne? Kočka něco chce, pokračujeme dál. Mass Effect Andromeda, ukázaná jenom na chviličku. V podstatě nic. Boring. Podstatě nic. Pokračujeme dál, South Park. South Park, Shattered But Whole. Jupi. Bude to South Park, pojďme dál. Pokračujeme dál. Star Wars Battlefront. No, doufám, že tam budou dobrý vtípky, prostě klasika South Park. Star Wars Battlefront. Kočka. Mňau. Hej, ne ten Star Wars. Mně se líbil. Vypadalo to fajn, ale přišlo mi to takové dětské. Je to Battlefield? Je to Battlefield. No v podstatě naozaj tam bylo strašně vidno ten podpis toho DICE, že vyzeral to hned jak Battlefield, tak vytiahol tu zbraň prostě, tak já hned tak, že Battlefield, a Baty tam iba tak v pozadí, že nie, ale to je Star Wars. Jako jo, je to Battlefield. Také. Baty z toho byla úplně hotová. Ale je to takové zjednodušené Battlefield, se mi zdá. Prostě. Hej, no. Ne, jako nebylo... Prostě Star Wars, no. Nesledoval jsem to dopodrobná, ale nebylo tam něco jako headshoty, prostě si střílel a bylo, no. Takové. Jako... Já si pamatuju. Tam také piu, piu, piu. Já si pamatuju, to většina lidí, že ho neviděla, protože Baty stála za tím mikrofonem. Ale co nastalo, jakmile se objevilo Star Wars, tak Baty prostě vyjel ten obličej a úplně jenom takový. A my jsme na ní taky jenom jako koukali jako. Aha, Star Wars. Why do this? Okay. A Baty prostě jenom jako, pane bože, vy to vůbec nechápete, Star Wars, to je fakt Star Wars. Stejně jak to nebude hrát. A na konci, když tam byl ten... Na konci, když tam byl ten dart, tak on najíbá tak, že je prostě udělat takovouhle hru, to je prostě neskutečná tutovka. Jako Star Wars, Star Wars si já hodně užívám, já jsem velký fanoušek Star Warsu a taky si tohle užiju, ale Baty, tam bylo vidět, že Baty je úplně neuvěřitelná fangirl. Jsem takový, to chci. A pak to zapne, dostane tři kvěle hečo. Celkovo ty fanoušky o toho dost očekávají od toho Star Warsu. Pojedeme dál. Takže tak, no. Další hodně důležitá hra. Hitman. Je to vlastně Hitman. Hitman. On nechce nikoho zabíjet, je to léčitel. Je to doktor. Oh. Alebo heal, že bude chodit na podpetkoch. Můžeš hrát za Hitman. Prostě ten stealth Hitman a teďka tam jenom slyšíš. Klop. Jak se to ozývá tou prázdnou chodbou. A prostě jen ten Hitman. To prdá, sakra. Hitman. Představ si, že bys hrál prostě toho Hitmana, jo. Jak všichni mluví o virtuální realitě, jako že bys tam přímo byl, tak si jenom představ, že by všechno fungovalo takhle. A ty bys byl přímo v té hře. Podle mě by to nefungovalo, protože většina hráčů by byly jenom jako choď pomalu. A tak, tady se přiblížíme. To hajslo, sakra. Si by to nešlo. Nějak, no. Lidi nejsou perfektní a podle mě by to nedokázali tak jako udělat, že jo? Ještě kdyby fungovaly svaly a všechno normálně v té virtuální realitě, takže si prostě klekneš. A moje kolena, ne. Není jednodušší to udělat vral? Rovnou zabijet lidi. A ne, tak to může být třeba, já nevím, paintballové zbraně, nebo tam může být prasata, ty můžeš střílet, jo?
Okay. Ne, na toho Hitmana se hodně těším, vypadá to hodně, hodně dobře, bude tam za takový převlíkačky, no známe to, že jo. Mm. Ale vypadá to víc otevřené, protože ty předchozí díly bylo lokace a nějak ho spacifikuj. A tady to no, je, že jasný. Lokace, jakože úplně celá lokace a teď to může vidět úplně, že ho namolu a tam. Nevím, jestli to tak jenom nevypadalo, no. No já vím, ale jim, no prostě to tak říkají, že tak budou. Já chápu to, chápu tě. Mm-hmm. Budeme pokračovat dál. Ale už je rychle. Co bylo hodně důležitýho, taky bylo teda HoloLens, ty tam byly ukázaný. No. A Minecraft. A Minecraft. Tady už vlastně nikdo nehraje. Ten už oh, no, Minecraft tam bylo. Začíná ale na Hodou já, jo. No. Jo, hraje. Já ho pořád mám nainstalovaný, by the way. Já taky. Sedí a, tady a brečí. A mám ho rád. Vypadalo to, docela zajímavě, ale nedokážu si představit, jako, co se s tím pak jako dělá. Jestli to bylo jenom jako na ukázku těch HoloLens, tak fajn, to, ale jak, to, jak se to hraje? Ne, to byla fakt jenom na tu ukázku. Vlastně Mojang tvrdil, že to nebude nijak, jako, že by to mělo být jako nějaká náhrada typu původní her ani doplněk, ale to má být jenom taková prezentace spíš. A spíš ta ukázka těch brýlí hlavně. Ty brýle, frkám. Ale ako zapôsobilo to na tých ľudí, čo akože hrali Minecraft minimálne, tak jo. Oni všetci na to tak pozerali, oh, to musí mať. Akože, ako, tak ono, ako bylo by to z prezentačného hľadiska to vyzeralo dobre, no. Tam bola taková tá chvíle, kdy proste všichni ty diváci jenom uuuu, a kočka je taky celá hotová z toho. Uuuu. Mňaukraft. Mňaukraft. Ale ono to tam bylo dost kreslené, protože ono to tam, oni to snímali hlavně tou kamerou. Ono to bylo ostré, ale v reálu to, když máš ty brýle, ono to není ostré. Ono to vypadá rozmazaně docela. Je to možný. Jeffy, pojď se. Vem si kočku chudáka. Však tu seděl, povídal si. Pojď sem. Ještě můžeme teda, samozřejmě musíme probrat nejdůležitější a nejzajímavější, nejlepší a nejúžasnější hru celého E3. Vemte si Doritos, vemte si Mountain Dew, jedeme na Call of Duty. Oh my god. A ten byl dobrý. Fakt jo, jsi si tím jistý? Mám get the camera. Já si tím taky moc jistý nejsem, jako, protože... ani už není Call of Duty. Jako vsaď se, že si to koupí milion lidí. O, to jo, já si to taky zahraju, o tom žádná. Mm, to ale víš, co udělali špatně. Všechno? Ne, o to nejde, ale oni vydali, jak se to jmenovalo, Call of Duty mod, já nevím, protože já neznám Modern ty díly, Warfare. Ale prostě jak tam byly ty obleky, ten poslední díl. Modern Warfare, jo, dobře. Mm. Tak oni tam dali skákání na týchto a... různé ty drony a oni nemůžou s tím způsobem couvnout zpátky, protože by to ty hráče vyžadovali. To nebylo dokonce v Black Ops 2? Já nevím, kdo to ty bylo. Ty pravé drony a to skákaně s rukavicami. Jo, drony tam byly, šipky a tak dále. To... Je to takový... Tak to si nesom jistý, nevím. Je to docela smutný, to kam se to vlastně dostává. To je jedno, pointa. No pointa je v tom, že když si zvykneš na takové to skákání a po těch barákách, jak prostě bylo v tom posledním díle, tak nemůžeš to udělat tak, jako že to. Posledním díle teďkom odebereš. To by bylo, why, proč to tam není, když to bylo předchozí. Keby to bylo na mě, já bych se jim povedal, takže chlapci, počúvajte, tuto spravte o druhé světové vojně zase, albo pojďme kudně o prvej a to já chcem, to je jedno, World at War 2, spravte to pre mě, prosím. Mně se strašně líbilo, jak vlastně fungovalo ten nárok na toho hrdinu v těch dílech prostě. Jak tam bylo to ten první, druhý díl, to bylo takový jako... Seš ve válce, seš voják, musíš přežít se svojí jednotkou. Pak to začalo být takový jako, seš voják, ale seš jeden z těch nejlepších. Seš ještě lepší voják a teďka prostě jenom, seš super voják, máš fakt super oblek, všechno zvládneš. Prostě ty jo, nemusíš se ani snažit. Hey, potom prostě už bylo, jsi žoldněr a těž asi jsi voják a potom takže, ne, až potom budeš voják. Takže, no. Prostě nejnovější Call of Duty nějaký, prostě už bude Call of Duty Bůh víc co 2085. Jsi Bůh, jed na to, prostě všechny zmáčkni jenom, klikni na ně, oni umřou. Ne, já bych to přesně, jak říkal Vitus, prostě bych to vrátil do druhý světový, všechno zpátky, mulťák taky, na gamepadu bych si to zahrál, tak. Byl bych nejšťastnější prostě. Já pořád ještě jsem tam si zahrál dvojku. Hey, no. A fakt jo, druhá světová nikdo nezajímá. Dvojka byla nejlepší. Druhá se to nikoho nezajímá. Já to řeknu rovnou, dvojka byla nejlepší. Proč to mluvíš? Dvojka byla fakt super.
Dvojka, čtyřka. Naozaj. A Modern Warfare bylo ještě jako fajn, jakož to čtyřka. Hej, prvé Modern Warfare bylo celkově, dobrý. Celkově podle mě série Modern Warfare byla dobrá až do konce. Trochu pak upadla, jo, ale bylo to furt dobrý. No. Já si nemyslím, že mi to přijde furt stejné, jako jak ta čtyřka, tak ta šestka, tak ta X. Prostě mi to přijde furt stejné. Nemyslím si, že by to ztracelo na kvalitě. Aspoň u těch lidí, co to hrajou. Jako dá se to. It's good. Tak co, chcete probrat ještě něco hodně důležitého? Ještě zmíníme teda Final Fantasy to sedmičku, tu předjávku, protože ohledně toho jsem já strašný hype, jo, by the way. To nikdo nezajímá. Teď tě lidi sejmou v komentářích. A pak ještě tam bylo Nintendo, ale to taky nikdo nezajímá. Ne, Splatoon je fajn. Splatoon tam nebyl. No, ale Splatoon. To nebyl, ale Splatoon je fajn. You're a kid now, but you're a squid now. Mario Maker je fajn a to je tak všechno. A Lara, pane bože, Laru, tu miluju. Fajn, zmíníme Laru. Ano, ještě. Lara. Lara hype. Right. A tiež tam bylo Devil May Cry 4. Jako mohli bychom tady mluvit ještě dalších 15 hodin o tom, jako jo. Jo, no. Ale já teda doufám, že jsme shrnuli ty nejdůležitější věci, že jste si teda užili to naše kecání. A asi se postupně jako rozloučíme, já doufám, že jste si to teda užili, pokud jste si to užili, můžete dát like, můžete sdílet, můžete napsat komentář, což je vážně hodně důležitý, já si rád čtu komentáře. A samozřejmě nám můžete když tak dát i nápady na příští podcasty, my se je budeme pečlivě zapisovat a pokud to bude něco, co nebude omezeno časem, jakožto, že to nebude zrovna tématické k nějaké určité události, která se zrovna stala, tak to můžeme postupně taky udělat. Mhm. Takže naozaj ten feedback je veľmi podstatný, čo nám dáte do komentárov, že na to naozaj čakáme. Takže tak. A to bude zatím asi všechno, takže se rozloučíme. První začne Vitus. Tak sa majte, nazdar. Mrkev. Ahoj. Kvápo. Čusík, pusík. Ne, mějte sa hezky, čau. Originálny. Nejako to zakončíme prostě, takže se loučíme, ahoj.